Takže ahoj, já zdravím všechny milovníky hraní a her samotných a nebudem na nic čekat a budem střílet po zeleným. Dobře, prostřelil jsem tady všechno okolo a než jsem trefil tohle Jarina, tak on se tady chodil ve vycházkových kolobotkách, kde jsem skončil. Jo, a projdeme tady tu zelenkavou krajinku, budem se kochat přírodními výjevy a budu se usmívat a rozdávat pozitivní energii. Oh yeah. Děti, tak tohle je čerstvý vzduch. Takže, všichni po mně opakujte. Nádech a výdech. Jo, dobře, takže je mi jasný, že tu dma asi jít nemám. I když trošku. Ne, tu dma jít nemám. Nebo ne? Dobře, dobře, tu dma jít nemám. Turma to nepůjde. Hop, hop. Žabaři. Tady v týdně bude voják. Ne. Tak tady v týdně bude voják. Ne. Tamhle v týdně jsou dva. Opakuju, teda opravuju, chci se opravit. V týdně byli dva vojáci. A teď jsem třeba pod střechou a cvrčky slyším. V předchozím partu, když jsem vlezl pod střechu, i když byl vchod velký, tak jsem je slyšel, co se dělo venku. A teď to slyším, takže... To je asi celý, co bych tomu řekl. Jde mi dál, naskočí do rány. Veď mě dál, až to skončí. Ale lidi jo, kdyby náhodou se vás někdo ptal, tak jako biblický songy jsme nespívali jo. Jo, teď já můžu jít tudma. Schody do nebe. Jo, aha. Chápu. Takže znovu a lépe. Jo, teď jsem tady, pit pit. Jeden druhý. Jo. Tohle vemu, tohle vemu. A jdeme dál. Hopla, hopla, hopla. Tamhle picnu toho šeška. Za hodinu ho trefím. Jo. Jo, teď já půjdu po zdech. Pokud... Jo, jo. Takže po zdech nepůjdu. A musím najít jinou cestu. Trápí mě stále nachlazení, ale... A jo, jasně, jasně. Ale už se to lepší. Akorát můj vztah k bylinkovým čajům, ač jsem je měl rád, se výrazně horší. Když to člověk pije furt. Má to vůbec smysl tady probíhat, protože tam to nikam nevede. Sice tady můžu zabít, ale žádný smysl to nemá, protože tam tu dma prostě stejně nejdu. Ale zas na druhou stranu by se mohli vyrojit další. Další. No. Tady podle mě taky bude nějaký tlačítko na něco, ale už nevím na co. Jo, tamhle je. Je dobré se zorientovat. Ty si děláš srandu. Počkej, tak tady jsou teda dva. Jeden je tamhle. Jo. Nina, daj ty action.
Bad reflection. Tak proto die in action. My jsme asi byli i školení na stejný, na stejným. Nás asi školil stejný ostrostřelec, protože oni taky střílili vedle. Ale ze schodů nemůžu, umřu. Dám tu lékárničku. Tady po zdech nemůžu, protože umřu. Když půjdu tudy... Čikej. Takže to taky nejde. Jo, tamhle taky stejně další, takže musím najít nějakou alternativní cestu, což určitě bude ta chodba a bude tam nějaký propadlo. Můžu si to aspoň myslet. Jo, a teď je ta situace, co miluju. Zaseklo se mi střílení, což je důkladná ukázka simulace toho, že se vám ve válečné vřavě může zaseknout zbraň. A co uděláte? Vezmete druhou úplně v klídku a zjistíte, že v ní nemáte náboje. Si připadám jak nějaký tom strašný filmu s ještě strašnýma hercama, kam chodí vždycky ta prsata zase. Raštaš cirkus, tak co pánové, dobrý, v pohodě. Nějak v pohodě, jo? Dobrý, jo? Tak já jdu. Připadám si jak v tom B-čkovým, C-čkovým filmu, kde to zachraňuje ta prsatá ženská, která drží v ruce klapku a říká: další pokus po 45. Ach bože. Na to jsem skoro úplně zapomněl, že ta zbraň se tady může bugnout, že to prostě nestřílí. Takže největší nepřítel tyhle hry je vlastně Nina samotná. A hlavně další a druhý nejhorší nepřítel je jezdící výtah. Takže já to tady prolezu, tady bude někde tajný vchod prostě. Tady. Budu to zkoušet tak ve Wolfenstein 3D. Tady jsem si otevřel vchod určitě. Ne. Jedno je jistý, turma tam prostě jít nejde. Jo, dobře, teď jsem tolik neřekl. Jsou milí, že mě upozorní. Pic. Jo, otevřete bránu, lebo ji rozbijem. I'm sorry, ale teď já věn. Mě to nebaví. Opět se mi bugla zbraň. Opět nemůžu střílet. Je nějaký opravný patch od výrobců, když se vám bugne zbraň a mačka. Já už to se jde. Super. Jo, ale je to dokonalá simulace válečné vřavy, jak už jsem jednou říkal. Přemýšlím, co mě tady bude čekat. Zase se mi sekla zbraň. Tak zase asi se to dá udělat tak, že vemu jednu a dám zpátky tu druhou. Jo. Takže to už je vyřešený, to už jsem bez problémů. Opět se mi to zaseklo a mě už to fakt nebaví, ale tohleto.
Takže jdu pro lékárničku až na samotný kraj světa. Jo, on po mně jde, jo, tak to mě těší. Když se nemám jak bránit. Jo, už to se střílí, super. Oh. To je pořádný hardcore. Hardcore. 96, takže teď si to tady s váma vyřídit, chlapci. Chlapci a chlapy. Říkals, já se hned vrátím. Jo, vrátím se, ale až tam trefím. Počkej, kam mám jít? Jo, tady. I'm back. On to nevyběhne, ne? Jo, musí to být ladný nožky jako top modelka Nina. Tu, žabaři, nebo chodí po schodech. Čau, pic. On spadl do zdi. Juhu. To je dobrá funkce, to by člověk mohl jako být k sousedům. Aniž by ho nějak jako na to přišli, že tam byl. Budou být k obědu řízky, takže já mám hlad, tak pojďme se, co mají sousedí, takhle se jim nahnu do kuchyně, vyžeru a pak se vrátím. Už mě napadly samý kraviny, měl bych to přestat hrát. Rychle. Jo, takže tamhle jsem byl. A teď se zase vrátil jakoby tajnou chodbou. Problém. Juhu. Hej pane, disjockey. Nekoukej na hokej. To přeskočím, anebo se utopím v tom, v té zelené sračce, která odsaď nešla ani pořádně vidět. Jo, už jde vidět. No počkat, to se musím pojít na záznam teda potom. Já jsem měl pocit, že to tady je úplně prázdný. A vidíte tu skvělou interakci prostředí, kdy pouhým tlačítkem si může přivolat i most. Hodnotím tuto funkci 9 z 10. A ty lagy nehodnotím nijak. Nic. Hej, ne, nebude. Jo, takže jsou tady dvě tlačítka. Počítám s tím, že jedný otevřu dveře a druhý vypustil tygra, který mi ukousne hlavu. Nebo jedný otevřu dveře a druhý tlačítko bude chybný a to na mě ty dveře spadnou. A nebo když zmáčknu oba naraz, tak z těch dveří vyskočí výtah a zabije mě. Nebo ne? Jo, tak nic. Prostor pro fantazii zmizel teďka, no. A to druhé co? Jo. Zavři to. To byla lepičovina. Pardon. Jaký smysl byl tady tohodle to oddělat, tu sračku zelenou? Jednu zelenou. Aha. Tu. Jeden. Já hlásám víru svědků Jehovových. Přejděte na naši víru. Svědci Jehovovi. Dobrý den, přejděte na naši víru. Do prdele. Přejděte na naši víru. Prosím. Přečtěte si moje letáčky. Ty vole, jsem mrtvej. Číchám sviňárnu. Kde byla poslední lékárnička? To už se ani nepamatuju. Č
Čichám, čichám. Ne, dobrý je to. Ej! Nic. Ej! Pur nic. Ej! Jo, je tam. Já se bojím. Ej! Tak chci lékárničku. Ej! Tyjo, to jsem skoro aj trefil, tyjo. To jsem to snad naboval, nebo co? Ej! Jo, takže se vrtvej. Ale bože, to snad ne. Takže být mrtvý by bylo ještě dobrý, to si děláš srandu. Jo, to jako kdyby ta hra říkala, hele, hraješ mě moc dlouho, měl bys si odpočinout. Hele, hraješ mě moc dlouho, měl bys si odpočinout. Nejde tady třeba proskočit zdí a být úplně u závěrečného bose? Nejde. Protože tady proskakování stropem výtahů je třeba na denním pořádku, to se děje běžně. Ach bože, kde byla poslední autosave? Zkusím střelit do bedny, nic to neudělá. Střelit do sebe, nic to neudělá. Jsem na krásném místě, ještě by tady ptáčci, obloha je modrá. Jsem duševně příjemně rozpoložen. Ach bože, to... no nic, už tady bylo moc božování, takže já se asi rozloučím pro tenhle 16. part. Jedu pam 16. Měl by být 16. A u 17. partu se budu těšit, že posunu tady tu kravinu už zase o něco dál, ale hlavně se budu těšit, abych neudělal za další takovouhle kravinu. Takže já se loučím a u 17. partu se uvidíme u posledního checkpointu, takže se mějte a čau.